Uvidíme, s čím pan Fenek. Děkuji. Já řeknu veselější text, trošku starší, který jsem vymyslel, když jsem se zanořil do hlouby konspiračních teorií. To je skvělá věc, jestli jste někdy byli navštívit něco. Lennon třeba žije, to se málo ví. Jeden nejmenovaný politik řekl úžasnou větu: nenechte se zmást realitou. Což je název tohohle slemu. Prý jsme národ ateistů, kde kdo se dnes zhrozí. Mnozí z vás však věří věcem, na který i Bůh by řekl: to si děláš, kozy! Nevěříš v mých 10 morových ran? Jak jsem z nebe na Egypt seslal kobylky, aby příroda tam uvadla? Přitom ale věříš tomu, že tě práškem z letadla práškujou, proto abys byl blbej, tak seš blbej? Nebo v nějakým divným tranzu? Příště taky sešlo místo kobylek na Egypt prášek. A vyber si, jestli persil nebo lanzu. Lanzy najdu tuny během chvíle, v nebi je všechno čisto zkousně bílé. Obláčky, andělská křídla, róby z lněné tkáně, paruka, co měl Ivan Drajan v Andělovi páně. A když tě tedy prášek neuráží, tak sleduj! Bouřka z Aviváží. Cokoliv sešlu za chvilinku. Kdo myslí, že na vás v 50kách seslal mandelinku? Američani? No ty voje, to už je pravděpodobnější ten můj Noé. Co? Ne, Noé nebyl debil, to vím na tuty. Vzal sice lvy a antilopy na stejnou loď. Ale do jiný kajuty! A že nemohlo pršet 7 neděl v kuse, tohle řešíš. A byl jsi někdy ty odkojenče konzumu během letního monzumu v Bangladéši? Jole, Češi. Prostě jsem zařídil, aby tenkrát hodně lilo. Brutálně se globálně a skokově oteplilo a moře vystoupilo o 1000 metrů za týden. Dneska už mi to tak rychle nejde. To tě zklamu, hladina furt trčí někde u Amsterdamu. Takže můžeš mít barák kdekoliv ve státu, netřeba hned stavět tramskou chatu na Araratu. Cože? Globální oteplování si vymysleli Greenpeace a posílají všechny svoje členy do Arktidy na dovolený, tam fásnou 2-3 fény. A jako tupé popráškované ovce jdou foukat horkým vzduchem na ledovce. Aha, Centrum alternativní pravdy, Praha. Každý tady v něco věří. Ty věříš, že tvoje sociální bublina je ta pravá. Ta věří, že když bude jíst chlorelu, bude zdravá. Ten věří, že když mu slečna udělá velký preso, že je kráva. Buddhisti věří, že když někoho sežerou, tak v příštím životě ten někdo sežere zase je. Sedlák věří, že co zase je, to sklidí. Lucie Bílá věří v lidi! Alternativní indočínskou, tchajvanskou, bhutánskou medicínu až žvíká listy blínu na angínu i rakovinu je otevřenou dvojnásobnou zlomeninu. Nymfomanek guru je guru jara. Veganů guru kus bulguru z jara. Panoušci Tolkiena věří v Saurona v Dol Gulduru. A my tady věříme, že děláme kulturu. Jsou tací, co jsou úplně v klidu a rozhodit se nedají.
30 tisíc lidí dle sčítání lidu je náboženstvím Jedi. Tak ukažte mi, český, naší republice, nějaký místa, kde se dá najít doopravskej, skalní, pravověrnej ateista. Děkuju.